Další problém, na který jsem se chtěl podívat, tady na hackerrank.com, je ten brain fuck. Tohle z toho na první pohled by člověk chtěl implementovat nějak imperativně, jakože udělat si třídu, která reprezentuje pásku, mít v ní nějaký pole a to prostě modifikovat. Mít tam integer, který říká pozici, kde jsem v tom poli, tak dál. Tohle to v F-Sharpu jde všechno, protože F-Sharp není striktně funkcionální jazyk, ale dá se tam prostě docela dobře jakýkoliv program v C-Sharpu se dá přesat F-Sharpu. To konec konců rozebírají na té stránce. Nejsem si jistý, jestli je to úplně nejrozumnější popis pro, nebo nejrozumnější, řekněme, učebnice pro ten F-Sharp. To se mi zdá strašně ukecené, tohle je relativně arrogantní, bych řekl, jakože autor říká, koukejte, jak jsou dobrý, že prostě ukážu vám dát takovouhle nějaký šlený blábol. Super. Ale je to pravda, co to samozřejmě je. A je to zajímavý pohled na typy, pokud se člověk s tímhle ještě nikdy nesetkal. S tímhle pohledem. No. Takže teda chtěl jsem udělat třídu. Pak jsem našel, jak se to udělá v Haskellu. Buď to tady, anebo mám tady ten hackage ještě. Možná jsem ho... Jo, tady. Toto. Tohle je v podstatě kód, který funguje stejně, jak je popsaný, nebo podobně, jak je popsaný v tom tutoriálu. Tomhle. Takže, co oni tady dělají, je, že si člověk udělá pásku jako seznam, současný prvek a další seznam. Tady jsou prvky před současným prvkem, tady jsou za. Takže, tohle je celku rozumný. Jak to řešit. A jako nebude to asi tak úplně efektivní, když se to implementuje na těch imutabilních typech, ale jako když bych měl prostě jedno pole, který bych provoval, ale je to celkově elegantní. Takže bych chtěl udělat toto. To znamená, potřebuji vědět, jak napsat typ. A já chci udělat toto. Jakoby tuple. To znamená, já si chci říct, že mám typ, který je, nechám ho parametrizovaný, asi bude to list A, a ne, hvězdička a hvězdička list A, ale tak doufám, že tohle to jsem tady správně není. Zajímavé. Když napíšu list of a... Tady dám ostrov. Tak to mi taky neprojde.